vypadá to jako ohrada pro ty, pro pštrosy. A takže máme rozdělený dvorečky a naše sousedka, která vedle, tak ona hlídá děti, má jakože dubiny, jesle, nebo jak to nazvat. Prostě takový ty trpajzlíky. V Norsku, v Norsku, co tak chodějí. No. Takový trpasliček, to já nevím, kolik může být rok a půl. No. Ještě v kočárku se to vozí, uspává, no prostě, ale chodí to. No a teďko oni, jak začalo být teplo, tak já, když přijdu ráno z vycházky, tak nechám psy, tam jim zavřu, udělá se vrátka. A samozřejmě okolní, ty starší děti, tak 3+, tak ty z toho mají zóry a pak jenom chodíme, sbírám, co všechno nám naházeli na dvorek, jakože pro psy, a tam třídím, co si myslím, či je, a jinak zbytek nechám na cestě. No a teď jsem ti mám fotku, jak jedno z těchto malých miminek, oni už vidějí mě a volají babab, jako prostě ty děti, protažená ta mimíní ručička pod plotem, kde ležel kazan a takhle zadra psnutá do kazaní srstí. Jo? Prostě úplně radostně, já jsem věděla, že se psama problém není, ale víš, jenom ten pohled, víš, ta maličká ručička pod tím plotem protažená a ty mohl tak to by mohla být.